WhatsApp lidi, vidíte u dalšího videa. Dneska vám ty lidi bral z video, jak si jedu pro svou vysněnou novou hrazdu. Konečně budu mít u sebe doma, takže líčky. Takže vám teďka, jak si plně jedu, potom to povím víc. Čus, čus. Everybody trying to stunt, like they know the fuck is up. I know everybody stuck to a certain degree. They all hide it, that ain't something I'm with. Always keep it ten toes, and if I choke up, I'm licking motions. Roll me to this paper, ayy, I'll see you later. Shouldn't waste time with you goofies, but we I fucking hate now you. What you hiding from? You trying to run. Tak jo, líčky, what's up? Jak jste lidi viděli, tak teďka si jdu pro svoji hrazdu. Už teď čekám na mýho kamaráda Aleše, který mi ji teda vyráběl. Tím dávám velký shoutout. Za chvilku líčky vám teda ukážu a už se na ní mega těším lidi, protože od té doby, co jsem se začínal cvičit, tak jsem skyněl taky jakože svých pár snů a tady to je jeden z nich, že jsem dnesky chtěl mít svoji vlastní freestyleovou hrazdu, na kterou se prostě budu moct vždycky kdykoliv zajít, kdykoliv budu chtít, bude jenom moje, budu tam moc pořádat jakoby úplně super seše a ta největší výhoda na tom je, že ta hrazda vlastně je úplně na míru udělaná pro mě. Udělal jsem si vlastně tak, jak mi to vyhovuje nejvíc, jak výška, tak šířka, plus budu mít k tomu ještě super žněnku, pro kterou se taky pojedeme potom večer. Takže vám to líčky toho session schok ukážu. Teďka počkám, že přijde Aleš a ukážu vám přímo tu hrazdu líčky, protože ty barvy, které jsem se na to dal, to budete čumit lidi. Koukejte na to. Tak lidi, máme naloženo, ty tu už jenom vždycky odvíst tam, kam to patří. WhatsApp lidičky, tak lidi, dneska fakt crazy den, jel jsem si pro tu hrazdu, to už mám teda naloženou, už mám schovanou, za chvilku vám ukážu. Teď jsem lidi ještě jel pro žněnku, akorát, že bylo to úplně na druhé straně Brna, takže jsem s tím musel přijít, že taková lidi ještě na střeše, dívejte, vám to ukážu. Lidi, dívejte, dnes tam vidíte, na ty střeše je tam kouká. Takže paní jo lidičky, mám teda ty střeše. Teďka to lidičky jdem vyložit a teďka s tátou půjdeme ještě namontovat tu hrazdu a potom vám lidi k tomu povím víc, protože dneska byl fakt mega hektický den. Nejel jsem v autě přes 300 km reálně, dneska je to extrémně, je to Brno zaspaný, fakt lidi crazy. Už jsem rád, že už tam budu, takže vyložíme to lidi, smontujeme a potom to povím víc a ještě vám to všechno ukážu. Lidičky, tahle jsem vezl tu žiněnku teďka celou dobu. Taky lidičky, nazdar. Lidi, nakonec tu hrazdu dneska neposadíme, protože nám ještě chybělo jakoby nějaká věc, došla baterka ve vrtačce, takže nakonec lidičky to uděláme a zítra tu hrazdu, nedá se nic dělat, už je pozdě, je zima a hlavně už je tma, což vy to úplně nevíte. Každopádně lidičky nevadí, dneska byl fakt náročný den a trošku mě mrzí, že už to není dneska, protože jsem se na to těšil. Každopádně lidi nevadí, teďka si odpočneme a zítra to postavíme a potom už to dáme s klukama, snad zítra trénink, takže líčky, držte palce a uvidíme se u dalšího dne. Čus, čus. Už jdeš, jo? Ty máš kamo official první swing? Tak co myslíš? Dobrá? Jo, jakože víš, tak je to zase jiná hrazda. No je, jasný. No právě, a kamo ten pohled, dívej se, houpeš a neříkej, že to není dobrý. Nazde lidi, máme tady dneska den číslo 2. Jak vidíte, lidi, hrazda už stojí, byla stěnca na pipačkách, jste viděli včera. Bylo to spoustu ježdění, vození a zařizování. Každopádně lidi už tady stojí. Tady jsme stěnka i žděnku, máme krásný počasí. Mám tady s sebou i Vickyho, takže dáme tady spolu pořádně freestyle dneska. Proto tady spolu otestujeme tu hrazdičku a potom lidi k tomu ještě povím víc. Dáme jako rozsvíčku, rozlítáme to, otestujeme hrazdu a jdeme na to. Show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of
underground. I know that we'll be safe and sound. To nebyla fotka. No to má tak dej update, co se tu snažíš. Lidičky, trošku sám povol tady jeden šilbek, musíme to ještě trošku dotáhnout. Každopádně jde to lidi fakt kurva těžko, ale ještě tak třikrát. A bez mám hotovo. Uvidíme, to bude. Pojď se, drž. No. Pušuj, pojď. Till you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone. Until you find your way back home. Taky lidičky, tohle je konec a je to všechno pro dnešní videjko. Otestovali jste samozřejmě lidičky tu hrazdu. Každopádně určitě všichni dobře znáte, když si zvykáte na nový prostředí, na novou hrazdu, na nový grip, je to úplně něco jiného. Takže myslím si, že mi bude trvat asi nějaký ten týden, možná měsíc, než se na tohle hrazdu zvyknu. Každopádně jsem mega happy, že jsem se tam zakonul posadit vlastně vlastní freestyle hrazdu. Vždycky to byl takový můj menší sen, ten se vždycky chtěl splnit. Je to fakt super pocit, jenom říkám, bez fakt těžký si zvyknout. Každopádně to lidi k tomu sportu patří a myslím si, že až si zvyknu, tak tady budu fakt stát pořádný bomby. Takže lidičky, určitě uvidíte hodně vlogů. Mám tady v plánu udělat nějakou větší seš v průběhu léta, až bude hezky teplo a bude hezky volno od školy. Takže se máte lidi určitě na to těšit. Budu moc rád, když nahodíte like, zvonka, komentář, budete tohle svoje video sdílet a víme se lidi u nějakého dalšího videa. Čeká nás taková spoustu závodů, na které vás sebou vezmu, takže těšte se lidi na super vlogy. Čus, čus.